Zdravím vás tady Fartite, jak jste asi pochopili z názvu tohohle videa, nebo rovnou celé téhle série, rozhodl jsem se, že by nebylo špatný v rámci 15-letého výročí Nagana ten turnaj udělat v NHL-ku. Na začátek několik vysvětlení. Za prvé, proč to není ve 2013, nebo ve 13 a proč 98? No, to má dosa jednoduchý vysvětlení vzhledem k tomu, že 98 je přeci jenom moje první NHL-ko ever, takže minimálně pro mě to bude nostalgie jako prase. Za druhé, Nagano 98, NHL 98, tomu asi není moc co říct. A za třetí, protože ty sestavy budou aspoň částečně nějak tak podobný. Přeci jenom kdybych to hrál ve 13 a najednou bys tam proháněl po ledu Červenka a Čajánek, tak by to nedávalo moc smysl. No možná Čajánek jo. Teď si nejsi jistý, jestli Čajánek byl v Naganu. Ale jako třeba Červenka to by jako moc, nebo třeba Kanaďani, že jo, Shanahan by tam nebyl, Grécký, Roa. No to je jedno, teď jsem se do toho zamotal. Takže NHL 98. Budu to hrát na obtížnost roky. A to není z toho důvodu, že bych se snad bál nebo tak, ale co já si pamatuju, nebo co jsou mé zkušenosti s NHL 98, tak obtížnost roky byla normální, to znamená, že tam byly normální hokejové výsledky, 4-3, 3-1 a tak dále. Zatímco další ty dvě obtížnosti Pro a All-Star, ty byly nějakým způsobem divný, protože ti golmani tam byli neuvěřitelně overpowered a byli jste rádi, když padl gól. To myslím zcela vážně. Poslední věc, když jsem se to snažil rozjet, takže nejprve jsem suverénně vytáhl starý CDčko, vložil jsem ho do mechaniky, začal jsem to instalovat. Nenainstaloval jsem to, protože ten instalační jako program je 16-bitový, takže jsem to vůbec nespustil ani. Tak jsem si řekl, dobrá, nainstaloval jsem virtuální PC, nainstaloval jsem tam XPčka, to už jsem nainstaloval, ale nerozjel jsem to, protože jsem tam nemohl nainstalovat ovladače. Tak jsem vytáhl notebook, nainstaloval jsem tam XPčka, nainstaloval jsem to, ale nespustil jsem mi to. Jak už jsem jako tak trošku plen zoufalství si říkal, oh můj bože, já mám takovej skvělej nápad a nic. Až mě napadlo udělat, normálně si stáhnu emulátor PS1, takže toto je PS-ková verze, jak jste si jistě všimli už z toho čtverečku, co je tam vlevo dole. Takže nakonec PS1 verze bude se hrát, ale teď jdeme na to. New Tournament, eSport, to ani nebudu přeměnovat. Round Robin, ano, počet kol, nebo takhle, že počet zápasů, 1, 8 týmů, duplicate teams, ne. A jinak asi, jak jste pochopili, budu hrát za náš národní tým. A tady by měla být, čo, tady dáme Bělorusko, to nesedí, dáme Kazachstán. Kazachstán. Tady má být Kanada. Jo, co vlastně, Kanada, Slovensko, ti bohužel ne. Ti vypadli v roce 98 v té kvalifikační skupině. Což prý bylo překvapení, jako já osobně Nagano, že od tehdy mi bylo 8 let. Kde jsou Bělorusové tady? Tehdy mi bylo 8 let, takže jako... Koho hledáme? Finy. Finland. Tehdy mi bylo 8 let, takže jako zažil jsem to, sledoval jsem to, ale vím to spíš jenom z vyprávění, že jsem to sledoval. Budu se jmenovat, dáme si tam F... Jo, hele, můžu dát toho víc. Tak dáme Fire. Co tam vleze. Jestli to nebude na 3 písmena, ale... Hele, není. Hele, já můžu víc? Ha? Tak dobře, no tak počkat, tak to si dáme celý. Ty... Kuš. Ty... Jo. Nevím proč, ale v poslední době... mě to tam nevleze o písmeno. No což. Nevím proč, ale v poslední době mi spousta lidí začala říkat Firefight. Já nechápu proč, ale tak... Tak, Kanada, USA, Bělorusko, Švédsko, Kazachstán, Finsko, Česká republika, Rusko. Je to tak. Jej! Tak, a co se týká pravidel? Dám to na 10 minut, protože jsem si říkal, 5-minutová třetina je málo a 20-minutová, to znamená úplná, je... Moc mi přijde. Tohle ano, všechno zapnuto, výborně. Options. Komentátor vypnut, výborně. Tak jo, teď ještě zjistit, jak se jako... Jo, press start to play. Takže proti Finsku. Jo, ono to sedí proti Finsku, jej! Ono to sedí.
Jdeme na to. In the Czech Republic. Mega Nobel v České republice. Team Czech Republic, jdeme na to. Proti Finsku, no mé, to je halus, že to je tak hezky vyšlo. Uj, země česká, domov můj. Hej! Tyjo, to je nostalgie jako prase. Jsi si až breče, když to vidím. Dominik Hašek! To je Hašek, ano. Heinonen. Jinak ty sestavy jsou teda bohužel jako dělaný spíš tak jako... Jako i dnes, že jo, obvykle. To znamená... Na... jakože náhodně poskládaný. Yeah. A je to arkáda jako prase, takže... Do prčic! Takže nic takový jako... Kdo zná jenom NHL 13, tak na to bude čumět jako šílenec, au. Holík! Bobby Holík, který ani nemohl hrát, ale to nevadí. Šakra. Šakra. Selene, kam jdeš? Au. Jo, no to... Ty vole. Žašek. To jsem zapomněl, oni když narazí v plné rychlosti do mantinelu, tak spadnou. Střela. Ježíš. Ručinský! Two line offside pass, ten vlastně, to je v amerických pravidlech, přirávka přes dvě čáry. Ano, Jager ve čtvrté lajně, nechápu proč. Du. Let's go Buffalo, ale to je trošku něco jiného. Já. Kam jedeš? Jedem, Jager! Jager! Co je? Face off, no dobře. To podržel zkušeně golman. Teda hrajou to na klávesnici, taková... Taková poslední věc, co bych chtěl... To, co by stalo za to říct. To je hrozně, stovky hodin jsem v tomhle nahrál. Jager! Jager! Reichl! Checking line česká, i když to vlastně moc nedává smysl, protože Reichl hrál, teda... Reichl rozhodně nehrál s Jagerem a rozhodně Jager hrál v první line, ale to vůbec nevadí. Jager! Jager! A já jsem měl přidávat. Kam jdeš? Nech to nén. Kury, Jari Kury. To bude... offside. Gól! Gól! Taková zajímavost, u té PS-kové verze jsem nepřišel na to, jak se přeskakujou ty... Jakoby ty ukázky, když se nehraje. Nebo ukázky, víte co myslím. Prostě když je pauza, takový ty statistiky a takhle. Petr Nedvěd, který hrál v Lillehammeru 94 za... Kuš. Za Kanadu a proto nemohl hrát na Kanadu, ale nevadí, Petr Nedvěd. Na druhou stranu to, že nemůžu přeskakovat tady tyhle pasáže, vůbec nevadí, protože to aspoň bude vypadat jako normální zápas, že jo? Modrý, ano. Ježišmarja. Kam jdeš? Stůj. Dobře. Cože Macek? Že to jsem dobře. Jaroslav Modrý, přišel opuk. Neckář. No asi jo. Macek. Můj bože, to je ten puk. Střílej. Kam jdeš? Dva chyba. No tak to... Teda řeknu vám, když jsem si zkušebně zahrál dva zápasy. Oh shit! Nose! Když jsem si zkušebně zahrál dva zápasy, a potom jsem se podíval na nějaký video z NHL 13, tak jsem si říkal, ty vole, jak je to pomalý. Já tak debilně ztratím puk. Ježišmarja. Buuu. Tak 3-0 už to nebude, jo. Ježišmarja, Koivu. Dobře. To je musel. Do prd.
já se na to musím začít soustředit, já musím přestat mlet a začnu se na to soustředit, pořádně si k tomu sednu, protože takhle to prostě nejde. Jako, teď jsem se rozčílil, teď tady dostává můj hokejový skill, z 98 se nafrak, takže jdu na to tvrdě. Jdeme na to, tvrdě jdu do toho. Teď dostanu další, dívejte se, Hammerlík. Rozhodčí, jak spadl. Hašek podržel puk. Zkušeně rozehrál. Až do útočné třetiny Sikora. Tam nejsem. Selené. Ty vole. Já začnu natáčet, dostanu takovou sadu. Ach jo. To je smutný, ale. Ano, to byla hezká přídavka, já přestanu dělat blbosti. Takže si mám chlup někde, tady. Jdu do toho tvrdě teď už. To je teda docela dobrá komplikace teď. Já jsem se měl rozehrát předtím, než jsem začal natáčet, saka. Jágr tam byl. Začnu hakovat. Dobře, Korá. Vem ten pukrajchl. Jágr! Sraka, gol! Woo! Poslal to tam backendem. To teda ne, finole. To teda ne. Nic takového nebude. Holík? Bobby Holík? To měla být střela, no a tak dejme tomu. Jo, ty jsi se tam dobře rozfákl. Gol! Woo! Jinak co se týká toho komentáře, který tam je, jako přímo generovaný, když jsem ho tak chvilku poslouchal, tak jsem si říkal, jaký je to taky posun vůči NHL 13. Nebo jak, kam se ta série posunula, i z hlediska toho komentáře. Protože tam je fakt jako poznat, že je to jednak jako seskládaný... Jokinen! Že tam je to skládaný jakože z těch národních hlášek, je to strašně poznat. Ale to tak mimo, a moc to nedávalo smysl, co jsem říkal, protože jak se soustředím na tu hru, tak... Je, yeah, on to nebyl gól. Jak se soustředím, tak jako začínám mlet tak trochu jako úplně mimo mísu. No to je jedno. Dobrý den, pojď. Máme. To má Bobby Holík klíma. Holík! Já jsem Ručinský gól! Bobby Holík má 1+1, no prosím. Takhle se to hraje. Kurňa. Fíle, si myslím, že mi dávají 3-0, jakože bojáci drsní, jo. Jari Kury. Neckář. Vašek neckářů. Neckář! No šus. Dobře, modrý. Neckář. Macek. Petr Nedvěd. Ty jela poprvé na MS. Co je? Co je? Jo, první třetina. 3-3, no hezký. Akorát mám trochu víc... Dívejte se na tu jejich úspěšnost střelby. 7 střel a 3 góly. Je to možný, jo? No je to možný. A jinak další taková zajímavost, že jo? Jednak ono se to tady dá sice přihlasovat, aby hrál nahoru zase. Ale ono... Ježišmarja! Dobře, Hašek. Sikora. Nikdo není. Ono se to dá přihlasovat, na počítači se to dalo přihlasovat tabulátorem. Tady to musíte dělat přímo v menu, no.
což mi přijde jako zbytečná zdržovačka, takže a já jsem stejně na to, že se to dá přenazvat tabulátorem, přišel až někdy po 2 letech hraní, takže takže já jsem relativně zvyklý hrát i dolů. Ježiš, já jsem idiot. Svoboda. Ups. Offside. Offside. Uf, ale jsem rád, že jsem to ještě v první třetině srovnal, protože to byl trapas, dostala 3-0. Já omlouvám se, že u toho řvu, no. Připadám si tak trochu jako záruba teď. Ježišmarja. Co tam dělá ten kompl? Dobře. Uf. Špatně. Švehlík. O můj bože. Dobře, Hašek. Dobře, Hašek. Sikora. Petr Sikora. A tak to bylo. Jager se tam objevil. O jsou můj bože. O můj bože. Jere Lehtinen. Assisted by Kuri. Assisted by Jari Kuri. Taky hokejová legenda. No a teď, kdybych to hrál třeba na obtížnost pro, tak by to bylo stále 0-0. A s velkou pravděpodobností by to i 0-0 skončilo. Neckář. Petr Nedvěd. Macek. Co ani neznám ty hráče normálně. Macek. Hoši. A se začal dělat blbosti. Dobře. Jak jsem se domnul, jak se začal zase dělat machry hovinky, a to špatně. No, tak to by nemělo teda. Jinak tady ještě platí to takový klasický pravidlo, jakmile narazíte do golmana, tak máte 2 minuty za nedovolené brání. Ups. Ups. Jak icing? Tutu. Já to vyhraju to bully, že tam nikdo nebyl. O můj bože! Dobře. Sikora. Petr Sikora. Já. Cože? Jak to je se hraje? O můj, já jsem kokos! Mě zmátla ta hudba. Jo, ale vážně zmátla ta hudba, co to bylo? To byl nějaký blbej bug. Já jsem neměl rozehrávat, idiot. Já mu to rozehraju přímo takhle. Temu Selene, 1 gól, 2 asistence. Ono to si děláš sranu ze mě, Selene. Tak to jsem dobře podělal. To je jasně můj gól tohle. Sem. Cože? Hašek, to jsi mohl podržet, ale. Naganus furt vyjížděl před bránu. No teda před bránu, za bránu a takhle a tady stojíš a nic. Ups. To nebylo ten puk ještě nebyl Podvod. Mimochodem, jestli se mě někdo bude ptát, proč to není v HD, tak normálně si o vás budu myslet si dělat. Jestli jako to myslíte fakt jako vážně, nebo jestli třeba jste zaspali před 15 lety. Tam nikdo není! Je tam Reichl! Dobře, no. Dále. Dobře, no. Dejme tomu. To tady byl docela jako takový. Schválně si pak budeme hrát s Kazachstánem. Jestli jo, tak by to bylo úplně super. A tam nikdo není. Hej! Kde jsem ten puk? Neskář. Tam nikdo ale není. Já jsem tam sám. Ups. Mimochodem, všimněte si. On to rozehrál, že tady golmani, když jedou za bránu, tak ten puk umí vzít. Což v NHL 13 se nevždycky děje. Reichl! Tuj! Dobře. Ježi, já minu puk. Straka! Martin Straka! Jde sám! Reichl napsáhl.
divný objekt. Cože? To byl sám Joger úplně před brudu. 25 střela, 104 góly, no tak nic moc teda, chlapče. Ani z mé strany. Uf. Jsi měl docela štěstí. Nedvěd. Tak ale musíš tam najíždět. Co to bylo? Já jdu ven za co? Za co? Dvě... Jo, on narazil do brankáře, jeee. Mimochodem, tohle je Radek Dvořák, když si toho nepoznají podle obličeje. Ne, oni už tehdy to dělali, myslím, podle obličejů. Jakože přenášejí ty obličeje na ty hráče, no, ale... Vzhledem ke grafickým kvalitám... PS1... To nebylo nic moc. Ono, jako na počítači to nevypadalo o mnoho lépe, jako. Nějaký rozdíl tam byl, ale... Nijak ne markantní. Carmen, Koivu, tak Jirko, Roman Hamrlík, Sýko, Rado, Prčic, Jirko, Dominik, Hašek, Asu, Kokot, já jsem to zase rozehrál. Já jsem vážně idiot, já prostě rozehraju, když mi je Hašek úplně mimo bránu. Já dělám blbosti, já se musím začít na to, co dějete se. Jirka suverénně, to nevadí, až není v bráně, ne? Ach jo. Tohle je fail. Norma je, se vymění taška. To je špatný. No spíš se mnou je to špatný, dva góly jsem si nechal dát úplně zbytečně. Úplně jak idiot, jak začátečník. Bych to hrál poprvé v životě, tyjo. Sakra. Jestli ten puk. Ty vole, kde je ten puk? Zase! A jdete ven! Haha. Elbowing. Jo, loket. 2 minuty za udel loktem. Sakukoju, no tak jdi musí na gól, jako. Jo, dum. Jo, taky super. Dum. A když vyletěl puk mimo hřiště, a když ten trefil někoho v divácích, jakože trefilo, jak se to zval? No to nebyla moc dobrá přidávka teda. Mám ten puk. Gól! Ten byl hezký. Martin Ručinský dal druhý gól, la. Martin Ručinský, na. Jede se Petr Svojak, jak mu přihrál. Pš, boom. Netušil golman, netušil. PPG znamená powerplay gól a SHG znamená gól v oslabení. Shorthanded gól. Goal teda. No tak to bylo slabší teda. Z mé strany. Takový faul, tyjo. Aha. Jo, ono se stejně skončilo. Ještě ho tam dám, gól. 6-5, no tak. 3-3 vypadalo hezčejc. Ty brá, jsem měl jenom 8 střel, ani 16, jo. Já jsem dostal, no. Tak teď musím zabrat. Přece jenom je to 6-5. Na obtížnost pro stále 0-0. Kam jedeš? Kam si myslíš, že jedeš? O můj bože! Jeď. Jsi korá? Ty statistiky golmanu teda nebudou nic moc, no ale... Vzhledem k tomu, že už je to 6-5, ale tak... Já si myslím, že to nevadí. Hašek tady nebude mít úspěšnou zákorku 96%, myslím tolik měl, ne, v Naganu. Už to dobře pamatuju, tak 96%. Uf. Ale no tak. Cože? Kam jedeš?
Jinak to, že je hákujem, to je přece úplně... To je přece úplně normální. Tady prostě můžete úplně suverénně hákovat a ten rozhodčí to pískne až tak, já nevím, po 10 sekundách. No bach, já jsem narazil do mantinelu jak idiot, no. A i tak, kdyby to Hašek... Počkat, to fakt byl gól? To nebylo poznaný. Člověk neřek. Mehlík. To je offside. Jágr, jsi offside. 7-5 a mám na to 8 minut. 8 minut 47 vteřin. To je špatné. Mehlík. Ten dostal hokejkou do ksichtu ve pofinále. Ký chudák, dostal od Haška hokejkou do obličeje. Já myslím, že v tu chvíli mu to bylo jedno, no, celkem, ale i tak. Pojďme do toho. Musíme zabrat. Offside? Kde? Kde? 7-5, tyjo. Je výsledek taky. Jak to je za hudbu? To je nějaký bug, si myslím. Je, já vyjedu. Offside. Ne? Cože? Dobře, jak nám začali hrát hudbu, jo? No tak na druhou stranu jsme v české aréně, takže co se divíme, že? Vyhoďte toho neschopného volat, co to tam pustil. Učínský. Dá si hat-trick. Oh. Hej, co to je za idiota u toho jukeboxu? Už. Fu. Vyhoďte toho idiota od toho jukeboxu, co tam sedí. Nemůžeme, pane, se tam zabarikádovat. Je to malé dítě. No. Jedem. Bobby Holík. Cože? Dobře, Hašek. Špatně, Hašek. Podržím. Ne, nepodržím. Vyhoďte toho debila tam. Dej ho tam. Klíma, protlaž ho tam. Cože? 2 minuty zabránění ve hře. A to nějak prožívám. Jsi si asi stihli všimnout. Tak to je skvělý teda, jako na to, že já dotahu 2 góly. Kdybych... To je asi fakt bug. A já začnu si zpívat. To není dobrý. Protože pak se nebudu soustředit na hokej. Dořiti. Vem to svoboda. Předej to Sikorovi. Petr Sikora musí dát gól. Cože jsi to zmáčkl? Taká za neuvolnění. Ups. Vemte si ten puk tam. Já ty 2 góly zbytečně mě mrzí teda, jako to byla zcela jasně moje věc. Já, škoda. Kam jedeš? Kam jedeš ty? Ale tak tam máš být, ne? On to vezme gólman, ha. Lučínský je venku, skvěle. Ježiši! Ty voko! Bobby Holík. Já jsem tam hákovaný, hej! Myslím, že se to tu nepíská moc. No, ještě nic neodehrál, tak to je dobrá statistika, když ještě se nic neodehrálo. To je dobrý první zápas a už dáme statistiky z předchozích zápasů, takže vlastně 0. Kdyby to aspoň ukazovalo jako během zápasu. No, hakuju tě, co? Hakuju tě, ha, ha. Čes vopuk. Au. Uf. Jedem. Jágr. Reichl.
Straka, on to tam nedal! Ježišmarjo! Au. Uf. Už. Jágr. Jágr rozhodne. Jděte se na Jágra. Tak se rozhodne, nerozhodne. Checking line, česká. Jo, on to... Takhle checking line, no. Je tam náš? Není. Ale je tady Jágr. Je tu Jágr. Je tu Jágr. Ještě jedna šance. Gol! A nemá nový vlasy, jak je to možný? Protože mají všichni stejný vlasy. Šest sedm. Já to tam dám normálně, tu výhru. Pojďme do toho. Stejně postupují všichni, no ale tak to je jedno. Musíme zvítězit. Mám na to 2 minuty 10 vteřin, no to bude zajímavý. U mě tam srazí, no je to možný. Kojvu, kam jdeš? Já mu přihraju. Uf. Kdo to je? Uf, kdo to je, sakra? Gol! Tohle byla halus jako prase. Viděli jste ty odrazy prostě. Bum, tuk, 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 střela, tuk, tuk, střela, gol. Dívejte. Já jsem to chtěl přidávat, on vystřelil, odraz, přihraje mi to, střela, gol. Dobře, jo. Mám takový pocit, že golmani rozhodně nebudou hvězdami zápasu. To je dobře, dobře, Ašek. Špatně. Dobře. Špatně. Špatně. Ještě, dobře. Macek, jdeš sám! Gol! Mě bylo muset všichni barát, jako jsem magor. Tady řubu. Osm sedm, no to je jaký hokejový výsledek, no. Přesně jak jsem říkal. Let's get ready to rumble! Šmelík, přidávej. Dobře. Oni nemají golmana! Jo, on je 39 vteřin do konce. Ježišmarja. Sypíš. Ještě aby ne. Finové dostali sádu. Petr Macek si dal druhý gol, yeah. Ale oni ještě furt hrajou se šesti. Si děláte prču, ne? Tož nezvrátíte, povolá. Kdo to je? Kdo to je? Jsem hákován, hej! Yeah! Ale je to vítězství. Tak jsme nakonec vítězili. Sice ne 3-0, ale 9-7. Tak a tři hvězdy zápasu. Bobby Holík, Martin Ručinský a Jaromír Jágr. No tak ještě aby ne. Ještě aby ne. Dresu z Pittsburghu. No. To je pro toto utkání všechno. Další utkání, to znamená, hned se pováme s kým. Až to načte. Další utkání bude zítra. A to bude s... Kazachstán, ty bro, ono to fakt sedí, super, tak to je halu, že jsem to trefil, takže zítra s Kazachstánem, zdar.